Vítám vás u 10. dílu mýho let's play na hru Metal Gear Solid 5 Phantom Pain. Já jsem Jetfix a dneska se tady podíváme na další hlavní misi. A jak vidíte, máme na ní čas, takže máme zničit co nejvíc tanků. Jinak upozornění, mám nový sluchátka, takže to s nima zkouším, jak to s nima bude vypadat. Takže jo, uvidíme. Takže tamhle máme první tank, 280 metrů. Na tuhle misi mi doporučovali nějaký rakety nebo něco, takže jsem se nechal s raketomet z minulý. No, to dík. Proč se lejzáš? No, ajzlu. Nevadí. Pojď, že se tamhle ten přiblíží, protože je dost daleko. Jo, ale tady je základna, to není dobrý. Budeme doplnit. Musíme mu nadjet! Já mám pocit, že bych mohl pak jednou ty tanky dokonce i dávat na padáček, což by mohla být sranda. Až jim odletí tank prostě. Tomu koníkovi se jede fakt špatně. Já. Jej, ne, tam nesmí zajet, tam nesmí zajet. Tam já se budu dostávat blbě, chlapé, na to. To dík. Ukažte. Přijíždí tam ten? Jo, přijíždí, tak musím tam ten zničit rychle. Trošku se mi to seká. Já doufám, že bude ten zvuk v pohodě, protože jsem to nějak nestíhal moc upravit a tak. Nejezdí dál, kámo, stůj už. Tady nikdo není, bro. Kde seš? Tyjo, takovýhle lagy do prči, co to je zase? Jeď. Můžete mi vysvětlit, jak ho mám chytit, když mi furt ujíždí? Zajímavý. Dobrý. To se mi povedlo. Tam až jede. Jo, teď jsem si otevřel až moc. No. Nechtěl bys zastavit třeba. To musí stačit. Co to mělo za sebe jít? Tak, ten jde za náma, což by to nevím. Do prdele, proč se mi otvírá i ten Steam posraný. Tamhle ho máme. Si pak budu muset hlavně a převážně objednat nový náboje do toho. Jinak tohle mise je teda první taková, že čím víc jich zabijete, tím máte větší... víc zaplaceno, takže to myslím, že je docela fajn. Tak už se blíží tady ten, takže rychle na kraj, ať ho vidím. Vole, kraj, rychle, dobrý.
To je tam ten vybuchnul na dvě rány. No, tady už je mrtvej, tak. My si teď zkusíme teda rychle. Supply. Emo. Přesně jsem. Aha, mám osvobodit nějakého týpka. On něčem jede. Ne, počkat, to nebude. Co je tohle? Jo, je to on. Už by mohli dopadnout ty náboje. Kde jsou? Aaaa, kurňa, to bolelo. Ale by měl něco jet taky s nějakým vězněm. Bych ho měl taky jako osvobodit, takže nevím. Já nechápu, proč se mi to zase seká. Vždycky někdy se to seká, pak zase jednou, když to pustím, tak se to neseká. Že by si to mohlo vybrat. Ty vole, to je on! To je on! Jsem trošku přehnal. Hej. To si dělají prděl. Mi prostě utek, já nemám snajpera. Ty vole, no to si děláte prdo. Nabíjej! Nemůžeš nabíjet při běhu nebo co? To je špatný, mě ujede. Trefa? Vypadá to tak. Zhranáte. To nedám. Nebo jo? Samozřejmě, že ne. Moc jídli. No, přesně to jsem potřeboval. Zdravím. Už mi jede další tank? Potom? Jo. Yeah. To by mohl být další. Tak tam jdeme. Omlouvám se. Ještě daleko. Tamhle je něco, tam se musím dostat. To nebyl takový problém, doufám. Jo, takže já můžu střílet z tohohle jenom v kleče. Takže on to nenabil zase, já se z toho poseru. Ale další. To je přesně on. Ty jo, doufám, že jsem zničil boba, to by bylo tak fun. Jej, vedle. Nevzím. Oni mě nevědí ještě pořád. Teď už o mě vědí. Asi budu se zavolat znova munici. Supply. Amo. Na mě. Jo. Kam chtějí teďka po mně jít?
Tohle ale jde pryč. A já potřebuju ty ammo, takže potřebuju nejdřív, aby spadnul ten. Dobrý. To je na mě moc chaosu, kurňa. Vem to stejně jako minule. Vlastně tady. Že to stačí. Jo, a kolik jich tam jede těch tanků ještě? Já jsem na špatný pozici, jak se mám takhle rychle přemístěvat? To by mě zajímalo, jo, ne? Tady jedu dva, vidíte to? To prostě jak to mám asi stihnout. Nevadí, tady jede jeden teďkon, takže ten je teďkon přednostní. Zase si budu muset někoho hodit emo, ale zatím myslím, že nám to docela dobře vychází. Zatím to je docela fajn, tamhle. Přesný zásah. Rád, že čelně to bude ubírat méně, podle mě. To je aspoň většinou to tak je. Ale tři by mohly stačit, co? Nabí. Jo, bude stačit. A, no jo, stačí to. Já bych potřeboval teďka supply drop, ammo. A asi tak sem. OK. Strašně daleko ty tanky, teda zatím. Ještě mám 2 minuty, tak měl bych to stihnout podle mě. Zvlášť pokud mě stihnou přihrát to, tu munici. Oh. To je dobře, že to zmizelo. No, už je to jenom 1000 metrů, to už je blízko. Stihnu. Nevím, jestli oba ty targety, ale většinu z nich jo. Kripl mě zase viděl, vole. Musím jít trošku blíž ještě jim. Jsou pomalý. Jsem se krásně, se nám to snižuje. Nech mě bejt. Jak vidíte, tak tohle je něco pro mě, takovýhle mise. Vy prostě jdete a všechno střílíte, co vám přijde do cesty. Kudy jedou? Už tam budu. Je cesta ještě jedna. Tyhle, kudy jedou? Prdele, ale to ještě dál, to bylo tamhle nahoře. Minuta, ty vole. Tohle bude cool, jestli to stínu všechno. No. Nabíjej. Blbče. Au. Stavej. Že to stačí, vypadá to tak. Tamhle ten mi ujel. Dělej, kde seš? Proč se to tak seká? Já se vám omlouvám, že moc nemluvím a takhle, ale je to fakt panika. Že já to chci stihnout, no tak. Aha, on to nemá nabitý, to je kripl. Au. Oni mi zastřeli koníka? Ne. Se nemělo stát. Odkud? To bylo i zepředu, ne, ty vole? To je jedno. Ne. Jo, dobrý. Okay, to je fajn.
Vidíš, jak je to jezdí koníku. No, myslím, že docela úspěch až na to jedno auto, které mi tam ujelo, protože jsem nemohl vylézt nahoru na kopec, do prdele. Mě dokáže naštvat tohleto. Ty vole, a... Přidej. Já že ho štěstí jenom. On je tamhle nahoře. Ty, to se strašně seká, já fakt omlouvám se, jestli to bude na tom videu moc vidět, ale já nechápu prostě, co se děje. Víš jo. Jeeeeď. Ok, mám se zbavit nejdřív těch vojáků. No jasně. Tak ne, no dobře. No a jaký? Tady nikde nejsou. No proto. Fajn. Ještě máme docela dost času. Codename Octopus, rank C. Krása. Report. Tak jak to vypadá? Said they'll cover all expenses, including the day-to-day housing and feeding costs. If you're interested, take a chopper over and have a look. Mm-hmm. Elite soldier. Co to je? Oh, mechanik. Dobře. Uh-huh. Zatím jsem nenašel žádný S++. Jasně. Přijedeme na základnu zřejmě. Stejně nemáme jinou možnost. OK, není problém. Co pejsek, nevyrostná muž, už by mohl, už bych ho chtěl vyzkoušet aspoň. Zdravas. Můžu jim namlátit? Tak. Koukneme se do toho. Base facilities. Support platform můžeme zlepšit. Možná mohl. Development, weapon items, co pak máme novýho? Jo, tady. OK. A nevím. Nevím, ale objevil jsem to tak, a teď tady něco. Nic. Tady, tenhle. OK. To je docela fajn. Co mi se, jak jsou na tom? Site of 11, to je pěkný.
To nás nezajímá na videu. Jo, make contact with Emery. To bych asi měl. Tohle taky, tohle taky. A tohle taky, jaj, takových misí. Jo, tohle to jasně. Asi nemáme žádnýho novýho, že? Já tohle pořádně ještě nechápu, já to budu muset prostě vyřešit. Potom někdy. A proč nemůžu jako kouknout do mission list? Teď musím jako udělat tuhle tu misi, tu side op. OK. Že... Ah! Je to tady! Paráda! Jak má tu pásku, ještě ten pes neustý. Sice vyrostl asi za 2 týdny, ale dobrý. Stejně divný, že tak přilnul ke mně, když ho on trénoval, a on s ním byl teď v podle, tak. Ale super, máme psa. Takže to uvidíme, co s ním. O, oh, Heroines plus 1000. Co to je, kraj Havok, ty vole. Jej, zkusíme ho. Nepotřebujeme koníka jednou. Uvidíme, co to umí všechno. A pojďme něco zničit, asi bych řekl. Jo, dobře. OK, tady když máme SK, tak... dobře. Takže půjdeme na site op misi? Nebo můžeme... A ne, do prdele, jděte s revardou. Neustále mě s tím otravujou. To už máme jenom jednu misi, jako jo, teďko. To je fajn, tohle to teďko necháme. Side op list a půjdeme tohle ne a make contact with... Nechám si, že to je fajn. Jo, jasně. Aha. To musím se portnout takhle daleko. Tak. Buddyho máme teda vybranýho. Takhle, jasně. Máme něco k němu? Ne. Budu muset asi vybít to, to je v pohodě. Equipment nic, comments. Tak. A já se dostanu k tam, kam máme a tam se uvidíme. OK, jsem na cestě k tomu Emerichovi, nebo jak jsem to říkal, a nevěříte, co jsem našel po cestě. Tady je nějaký sniper, a kdo pak to není? Je to Quiet! Je to ona! Je to ona a my se odteď teda nějak musíme dostat a měli bychom si... Plus. Tak, a my se máme tady dostat... Máme ho eliminovat, no, tak jsem zvědavý jak. Obno. To víš, jo, tady o mě nevíš, parchante. To jsem potřeboval. Dobrý, vedle.
je to jedna. Nope, tady o mě nemůžeš vědět. No, zkusíme to ještě trošku vejš. Do prdele. Víš jo. Schovej se. Slyšíte tu její muziku, písničku? Ty svině rychlá. Já nevím, kde je. Možná, že k tomu Emerykovi, nebo jak se jmenuje, se asi nedostanem, protože... A, už ji vidím. No ale já se tady s ní přece nebudu honit. A to bolí, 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 bolí. Nejhorší, že já nemám toho snipera zrovna teď. Vole, blbče! Ach jo, už se... Tak, to jsme přece potřebovali. To víš jo. Možná bych ji mohl zkusit trefit tímhle. Samozřejmě. Už je zase tam? Ty vole! Dobrý. Tak na to já kašlu, já to tady si nebudu hantit, já půjdu prostě dál. Víš jo. Jaký mám asi eliminovat? Kreténi. Ještě, že mi nestří po psovi, to bych si asi ty vole, to bych si asi nenechal. Sakra. Tak OK, pokus číslo 2. Máme se dostat teda z té, co tam tak říkal, že se máme dostat z té zóny. Takže dostaneme se ze zóny. Díky, jinak tě sejme. Propče, seš hňup? Dobrý. Můžu zkusit zamířit tím raketometem aspoň. Hm, tak to jsem blbej. Já jsem blbej. Mega jsem neviděl, že mě zaměřuje. Třeba by vystřelila. Tak. Měj se. Tak co s tebou teďkon?
Ještě nejsem venku. Aha, kdo, zřejmě jsme se dostali pryč. A co se, fame decreased o 50, co jsem měl asi dělat, když tam skáče cripple a nenechá si ani ubrat, prostě, what? Takže máme nějakou novou side op. Wow. Takže tohle bude zase, to je ještě daleko, takže já se vám pak vozvu, já jsem chtěl jenom, abyste viděli to s tou quiet. Takže jo, uvidíme se. Tak OK, dorazili jsme sem. A uvidíme, co z toho bude. Tamhle už vidíme někoho. Má helmu, brnění. Moment. Co jsi měl za staty? No. Tam běžíš. Náprd. Jsou úplně nepoužitelný ty vojáci. Okay. Jsem nečekal, že mě uvidí takhle daleko, ale pohoda. A ten DD je dost využitelný, teda jak vidíte, tak mi odhaluje ty vojáky jak nic. Budu tady moc někde projít? Wow, dokonce až takhle. Ani. To velmi vypadá nadějně. Kam až se mám dostat? Jo. Tady nikdo nehlídá, to je fajn. To je docela ulehčená práce. Aj, karamba. Oh, tamhle je voják, tady taky, kurňa. Opatrně. Už jsem mohl být v bezpečí. Tak, tohle se sem neotočí chvilku ještě. Jaj, je to samo zatáčí doprava, kurňa. Hej, halo, dobrý. Potřebuji za ten šuter. Vůbec nevidíš ten raketomet točit se mi na zádech. Nic? OK. Kouká úplně na druhou stranu blbec. Že to nikdo už není. Nenech se rušit, chlape. Zřejmě mi to vyšlo. A dál. Co se bude dít dál?
to asi není konec ještě. Oh my god. The remote piloting and AI control haven't reached the application stage. Who said anything about an AI? That was Coldman's mistake 10 years ago. Be that as it may, we'll need to modify postural control to accommodate a human pilot. I share your urgency, but we need more time to finish it. Planning on leaving us, Doctor? So you're just gonna kill me? Sahelanthropus is mine now. Where did the big boss go? Shit. Listen, I may dwell in the dark, but I refuse to be judged by your standards, traitor. I hope your friends give you what's coming to you. Take him to the base. Yes, sir. Transporting Emmerich to the base camp and returning to base. We're shutting down. All units, strike camp and clear out. We still have use for him. Well, Hnus. Ah, Hnus. Ah. No, to bylo zajímavý. Velký robot, s tím bych nechtěl bojovat. Přestaň naklánět tu hlavu. Mám tě. Takhle to dopadnout nemělo přímo hned na začátku, ale tak co se dá dělat. A víte o mě prd. Metku. Ou. Oh. Ja, konečně zapůsobila ta šipka. Aha, takže teď už potřebuji jenom jednu věc. To je nějaký intel, hajzle. Ej. Tak seš kripl, ty vole, nebo co? Třeba prostě jenom, aby se zvedělal. Vypovídal si.
Ne, prostě ne. Debile. Ach jo. Ty člověku dokážou tak zkazit plány. Do prdele. A co? Toto nemůžu prostě vzít? Mě vůbec nezajímá, že jsou v kombatu. To se... Co děláte prdel, že mě to nenechají vzít? Ne, prostě, necháte mě to vzít. Dělejte. Už o mě nevědi. Bože, co mám dělat? Co mám dělat? Do prdele, vzdej se! Tyhle, to se není možný, tohle to fakt. Kurva. Halo, halo! Kriple, vole. Hovno. Nemám na tebe, Jazzle. Chcípni debile, vole. Ty taky, vole, když se nechcete nechat zdát, tak to máte. Tak, co s váma, vybrodci? Dejte mi ten intel. Vyvolej to... Jo? By mě zajímalo, kdo volá. Ach, já nevím. Tak to fakt nevím, co se po mně chce teďko, protože... Slyšíš špatně, víš to? Tam už dávno nestojím. Tak já nevím, prostě, já chci prostě ten intel. Já se prostě musím schovat. Já se schovám a až ten intel prostě přejde, tak se objevím. Tak OK, z nějakého důvodu to už můžu vzít, i když jsou furt mě hledaj, nevím. Neptejte se mě, fakt nechápu. Dělej, načni to, naskenuj to. A jedem. Dostanem se odsaď. Bomba. Kdo to je? Sověc, co? Že mě nezajímá. Co? To je tak daleko? Tam já se budu muset dostat, takže...
Já se tam dostanu a uvidíme se. Tak jsme tu. Silou se to dá udělat dost těžce, takže to zkusíme samozřejmě sneaky. Tohle ten díl bude dlouhý. Ale bohužel tady s tím se nedá prostě nic dělat, ty měsíce jsou prostě sami o sobě dlouhý. Si to vemte, já jsem žádnou nezačal a furt jsme tady. Vrtulník tady vůbec není hezký. Dobrý je to s tím sem, že už teďka snad nevynechám žádný týpka. Hele, co pak to tamhle je? Oni přistávají? Ne. Co také helikoptéra, bude tam dlouho takhle stát? Si potřebuji někomu schovat. No, tak asi tam bude dlouho, no, tak ty vole, to je fajn. Zatím to docela vychází. Dáme ten týpek nás. Ne, kámo. Nevidíš mě. Dejte pryč. Dobrý, vypadá to fajn. A vypadá to dobře. Můj chlapec mě zřejmě neviděl. To je důležitý. Jde pryč. O, oh, i tenhle jde do hajzu. Ty mrtvník, ty vole. Do prdele už jdi. Tamhle to není dobrý, tamhle byla za tady pek podle mě, když nic ale zdaleko. Co hledáš jinde? Jo. Aspoň jednoho jsme se zbavili. Ale no tak. Víš hovno, vole, blbče. No, co myslím. Já myslím, že když půjdu takhle a budu ticho, tak to moc mě nevšimne. Uf. Co s tebou, ty kriple? Páni, moc mě nevšimne. OK. Já mám jako nový oblek, takže bych měl být potišit, ale stejně dohajzu. Neštěkej. Vala, já si tě bojím sám. Ty myslíte, že se pak bude dát vlez do týka helikoptéry, třeba to by bylo epický úplně. Jsem docela krytej, tak nějak, co to je? Ani houby. Mě docela zklamali. By to bylo moc OP, já nevím, ale stejně.
Okay, tam ten jde pryč, tam je nic. Fountainemi, ok, ten je v pohodě. Tak dobře, sníky, sníky. Nic, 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 nic. Aj, on sem půjde, tenhle ten týpek asi mě viděl moc dlouho. O, kurňa. Ne, kámo, doteď mi to tak šlo. Přehoď tu zbraň. No, a už o mě vidí všichni. Alebo ne? OK, tak asi nevědí. Že tohle jestli někdo uvidí, tak je to v hajzlu. No, no teď mi řekněte, jak se to mám dostat. To na, to si děláte srandu, ne. To mi nikdy nemůže být. Ale asi bude muset. Páni. Toho bych si nevšiml normálně, ty, ještě jsem tam kouknul zrovna. Blbče, vylez. Proč jsi slez? Samozřejmě, kdo by se díval nahoru, vždy. Páni, jak se tam dostat? Tady nic. Někde musí být vchod, ne? Tady ty dva, které hlídají, to vypadá nadějně. Snad není možné, co se zrovna hne. Budeme doufat, že nikdo neuvidí prostě. Au, tak jsme tady! Tenhle díl bude prostě dlouhej, no. Já se vám vážně omlouvám, já to nemám rád sám. Opravdu už mi to pomalinku, ale jistě přestává bavit. Ale, jakože ne ta hra, ale přesně teďkon, je to moc dlouhý prostě. Bude šíleně dlouhý. What? It's not you, is it? Hey. Co se to děje zase? Are you? Dr. Emmer. Snake? Hey, what gives? Let me go! No! Give me back my legs! Right on schedule. Now bring him back to Mother Base. Mm-hmm. Extraction arrived at Mother Base. Okay, I'm sending a chopper close by. Get to the LZ with Emmerich. Requested. Hang on a second. Let's use the mission walker info here has been to updated. The There's map a special has been one updated. Here at the lab. Only I can activate it, and I'll tell you how to operate it. Ignore Emmerich. We don't need his wind-up toys. Dio. Is a long way there. Why don't you use that walker gear of his? No way. We can't trust him. How do we know his crap will even work? Well, it's better than carrying the man the whole way. I'll start it up. Get this off me. Here we go.
single pilot machines, I'll... Hey! Tak a jak ho jako poneseme, můžete mi to někdo vysvětlit? Once the walker gear is finished, they'll have a huge advantage in close combat. Once they add my masterpiece into the equation, this war will be over. The Soviets will be gone. Yeah, through the neighborhood. Což je nějak se tam dostat. Nenápadně. Kde? Kde je ta helikoptéra? Já ji musím sundat co nejrychlejší. Nebo budeme brečet. Už, že by? Ne, to jsou normální vojáci. Už se tam blížíme, jo. Šup je to presto, jep. Máme to. Páni, tyvo, to bylo ne. Proč jsem ho nemohl prostě extrahovat? To mi jako nevzalo ty jeho zasraný nohy. Ach, ouvej. Magnet? Kdyby magnet? Nebo něco, nebo na něj normálně nalezu. Co to? A do prdě, ale on to ještě není konec. No ta... To mám jako fakt proti tomu bojovat. A nechci. Kráva, tak to bude průser. Tak, ty na mě nedostřelí. Proč já do toho nemůžu vlézt? OK.
Aj karamba! Ty krásu, tak tohle je cool jako svině. To jsem nečekal. Pojeď! Dík, ty vole, to jsou taky kriplové, ty vole. Strač se mu, než dostaneš na location. Lokační zónu, do prdele. To by to mohlo stačit možná. Jestli tam nedokáže přelézt tu blbost. Přistaň. Co to je tamhle to? Neles, a pryč! Co to už dobrý, ty vole. Ale ne. Ty vole, můžeš si zjít prosím tě třeba ten, dík. Vidím hovno. Hovno. Fakt. OK. Nice. Doufám, že tohle už je vážně konec. Páni, tohle byla hodně zajímavá mise. Omlouvám, jsem trošku už unavený z toho. Tada, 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 tada. Yay! Jo, no, počkejte, počkejte, co to je? Tak velká mise to sem nebyla, ne? To je jenom proto, že jsme zajeli toho týpka. Céčko, samozřejmě. Yay! Heroism. Tak, OK, takže tím bych se s vámi rozloučil, takže děkuji za to, že jste se dívali, omlouvám se za to, že je to tak dlouhý díl. Každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší a motivuje mě k natáčení dál. Pod videem uvidíte můj Facebook, tak ho když tak nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se, čau.